Polívka. Co děláš, Pec? Koukejte mu, Dobrý tady jde. dost, vole, Pecane, tebe máme jako uklidňovat, si až prdel, ne? My jsme uklidnění, my se... No však jo, jenom Pecane dělá pičoviny, Pecane. My se smějeme u jenom. Dobrý, dost, ty vole. Pecane, ty piece of... Asi zmizím, vole, máš to. Ne, nemys. To, že zmizíš a budeš dál dělat pičoviny, mě nepomůže. No, neuvidíš nic. Zase, ty vole. A to špatně. My dva čumíme do hasičáku, ty vole. Já si ho klidně odnesu, když to půjde, že jo? Ano, chce to neodnesu, vole. Ty vole, to co? Aby dost. Tak. Ty vole, Tomasino. What? Ještě jsem přelečný kup a teď hotový Tomasino. Pojďte ho ubít. Počkej, to musím vyskrýdovat. Arkáde, otoj se. Co? No díky. Ale co je? Ale Tomasino má ten, vole. Tomasino má ten šátek s těma zubama, vole. Jo, máš ten teplý šátek. Tohle ten gear jsem už měl několikrát, jo, na tréninkách, to na zkoušel ho tak, to co je? Nemůžeš to vidět poprvé. A taky jsme, tak vždycky jsme se tlačili s míkem, aby jsme nevybouchli, že vypadá. Ježiš, ne. Takže tam bylo je pryč šátek, jo, co je? Proč kurva hraje za islámistu? No. Teď jsem víc černý, jak jsem byl před chvílí. Jste pokojí? No. Islámský jsou rusáci. A už stačí, a už dost, tak. I Asiáti jsou rusáci. Dobrý, první tým. Angelo, Jirka, Duke, Epic. Umří. A tu. Okej. Okay. Tudy, Prorok, Václav. Ano. Ano. Tudy chybí, Prorok. Tudy, takže tudy chybí. Mě přijde dneska. Kde jsou? Co? De fakt? Kdy tam napsaný? Psal. Že mi tudy psal, že mám omluvit, že dneska nemůže dojít. Tak, mě úplně jedno. Ale ty jsi taky v menšině pstoun, vole. Je to Alvín. Tak. Asi Alvín. Duchy, Diakonus, Nere, Stonewall. Všichni jste, jo? Okay. A Filip, Carlos, Horácio, Abeli. Tak jsem to. To tam všichni. Jo. Okay. Super, tak jedinej tudy chybí. Takže ze čtyřčlenýho z týmu se stal trojčlenej a následně dvoje dvoučlenej. Děkuju, to bude vole. Můžeme si vyfapovat takhle, no. Dobré. Takže, co se bude dít dneska? A to už začnu, protože očividně už nikdo nepřijde. Cvičit takticky, operovat. Dneska mimo toho, že budu nadávat, jak je nás málo, tak... Pecan si tady veme ten pozlípanej čtyřčlenej tým a ukáže jim ty základy, který jsme už dělali po 25krát jako. Tož všechny formace, jak Farty můžu, tak skladový. STTčko. Pecané, to STTčko bude i praktický, s tím, že se nebude střílet, ale tam hodíš nějakou entitu. Víš co, ty průhledný lidi. Tak. A práce s vozidly, jestli vám zbyde čas, že vás tak mikro, tak určitě zbyde. A... No a my, co budeme dělat my? Promluvíme se o tom, co se stalo minule. Jestli si to ještě pamatujem. Já si to nepamatuju, uvidíme jak vy. Dělali jsme banánovou frontu. Pod bak. A to taky. Pak STTčko, s tím, že... Myslím, že budeme dělat vlastně to samý, jenom se budou toho střílet a... aby jsme se naučili prostě používat potlačovací, udržovací palbu. Proč PCA klikuje? Nevím, může. Byly dřepy, když tak, klikuju. Pojď to dáš! Pak reakce na kontakt v normálně ve Fire týmu, takže taktika malých jednotek, úplně primitivní. To jsme zase už jednou asi dělali, myslím jenom, to je strašně dávno. A pak se vyserem na kontakt drill v úzovkách, který se stejně ani nepoužil, ani nepamatuju. A uděláme si úplně starý bounding. Klasický, jo, úplně plain bounding. Jak ve Fire týmu, tak uděláme to asi ve dvou týmech pak jako týmové, což bude úplně to samý. A pak ještě jednou tu patrolovací formaci.
a ne Staggered Column, a ne, nevím, další názvy mě napadají. A reakce na boční a čelní kontakt, tam to bude takový polozložitý, ale mělo by to být OK. A taky jak a proč ta pěší patrola, už asi tolik. Takže dnešek bude vypadat tak, že bude to de facto jako mise, úvozovky, i když ne, aspoň některé části teda. A v jakýkoliv prostě chvíli, když uvidíte hint, já tam napíšu, jestli je to, že je to pro členy, tak vás zastavím, portnu se tam a hej, to nebude špatně. No, a tak. Plus. Nevím, když se nenapadá. Můžeme asi začít. Můžeme asi začít s kecáním, pecana, ty si je vem někam, já nevím, někde na helipady nebo někam. A když mi začneš kecat. Helipal, dobře, nebude odpalovat. Helipol. Můžeme začít, zatím gear nepotřebujeme úplně teď úplně extra super na začátku, protože já budu teda kecat, ty asi taky. Takže pak jakmile bude hodně hotový s kecáním, tak si je pošli pro gear. Tak jo? Za mnou. Zlomte baret, vole. Filipa, jdi za ním. Já ty barety nemám vystužený. Takže nemůžeme zlomit. No. Mám si to ukázat? No. Ukáž. Ne. Tady ho máš. Nech si ho, vole, fuj. No, zlomej ho. Ksa to jo. A, tady, zlomy se je z něho kšiltovka. Já myslím, že ho zmínila to je. No, tak. Dobře. Tak, to se dělal minule. Spamatujete tak helikoptéra? Toť, jak se nastupuje do helikoptery v takové nekombat situaci. Můžete zvedat ruce, já je budu ignorovat. Dobrý, nebudu je ignorovat, no, tak zvedejte ruce. Já bych je zvednul. Prorok se otočil, vole. Tak ale já bych zvednul, ale ne. Jak ne? Se bojíš, že si sedneš? Ne. Chci nechat ostatní, když já to vím. No však, tak čekám, ale tak jako... Wow. Takhle jde zvednout ruka, jo, ty vole, to bylo dobrý. To bylo epic, ne? No. Je super, to je který gest to, ty vole? Ahoj. To je ahoj, ty vole, to fakt vypadá, jak když zvedl ruku, ale ty vole. To bude používat, OK. No, dobrý. A epicum. A jak se nastupuje do helikoptéry? Já jsem si zkoušel posunky, já jsem jako nechtěl. No tak, too late, řekl jsem, zvedněte ruce, zvedl si ruku, ty vole. Fakt to tak vypadal. To neučili tohle. To taky. No. No. A ty máš tě vzát se. Dobré, mluv. Ale za čem? Jak za čem? Vlastními slovy popíš, jak se nastupuje do helikoptéry. Tak helikoptéře. Já mám čas. Já se tady najím mezi jako, to je pat, to už je nějaký pat, jako to se to nic neposlední dělo. Vidne souvisle. Lá. Měsíc a půl. No? Prostě uděláš frontu na banány a sedneš si tam, problém řešen. Ano. Kompat akci je to 360 postupně nastupování. Dobrý, že jsem se neptal. Strhávám debel, vyjdu 20 bodů, vole. No. Ale my jsme Mrazimor. To je pravda. Pravda to jste, vole. No. A máte červený barety, whatever. No. Tak. A je to zapomněli. Na všechno zapomněli. A na co zapomněli, Jirko? No, že vždycky by to mělo být jako, že SQL-ko nás úplně poslední, že jo? Ano. Ano. Tak to je logický, ne? No. No, ale musíš to říct, aby to bylo... Ale nikdo z nás to neřekl. To je logický. Ale nic není... Je logický, že tyhle... Tak hlasuj rovně, vole. Ano. Do Jirka, napravdu. Proč je... Takže... Takže dobrý. Tak zkusíme vystupování, to je takový jako... Víc pro... Neré, vole, stůj rovně. Já tebe nevidím. Nebo to budu brát jako, že jsi zvedl ruku, vole. Tak co vystupování, normálně, venku, kombat, shit. No, ne, tak jsme měli kupa. Přesně na tam, na YouTube. No ne, žádná odnokupa. Mám tě sníst, vole. A počkej, jako to chceš, jako to jsme dělali minulé na tom Little no, Birdu, ano, jakože? Jaký Little Birdu, da fuck? No, že to jsme měli Emíčko pro boha živýho, jaký Little Bird. To bylo fast animation.
Jako to ne, jakože od posledního, dodám dobrý. Zkuste, co když vás bude mluvit více, nevím, třeba pět, jak to bude znít. Tak jeden, tři, ne. Dva. Uvažte se. Na stranu. Vystupuje se podle laviček. Dobrý. Dopředu. Já to radši shrnu, ty dva, to nejde. Takže, od začátku, jo? Přistanem, čekáme, až pilot zařve ven. Předtím vole nikdo nevyskakuje, nebo na nebezpečí, že si zlomí kejhák. No a vystupuje se tak, že ty, co jsou nejbliž u dveří, tak ty jdou ven. Když jdu ven, tak ty první zarazí pozice nějakých 10 metrů daleko od helikoptéry. Koukají dozadu za helikoptéru. A jak se vystupuje, tak se vystupuje po lavičkách a vždycky vystupuju, když už u sebe nemám nikoho směrem ke dveřím. Takže když sedím poslední na lavičce, vystupuju a děláme takový dva výjíře kolem helikoptéry, takže vystoupil jeden, jdu od něj doleva nebo doprava podle toho, jak se to roztahuje a nějak rozumně jako ty rozestupy upravit, aby jsme skončili nějakou u čumáku té helikoptéry. A poslední člověk, co vystoupil, tak dojde před kokpit, před pilota a zamává mu. Ideálně, nevím, co to bylo za posunek, ceasefire to bylo, no. Takhle ho, vole, vyfapuje a helikoptera odletí. Takže tak. Dal co? Dal takový highlight, co byl. Co se dělá, když vymře, vole, co pár týmů, nebo máme civilní ztráty vysoký. To se asi tak jako děje. Stáhneme se, aby jas nebylo víc. No, můžu říct. Taky. Zavolá se HQ? A ty jako co, jako pošlou, vole, já nevím, jako plamenometný, ve to, aby to tam vyklidili, nebo co? Ano, dělostřeleckou podporu na vlastní pozici. Čokoládu, aby nám bylo líp, ne? A cigára. Cigára, musí. Jak žádáme dělostřeleckou podporu na vlastní pozici. Žádáme červený kříž, aby nám poslal čokoládu. No a čekám, až se někdo přihlásí. Přihlásit nebudem. Tak ahoj, jo. No, duchy, duch. A tak zabezpečí se okolí, stáhnou se raněný do nějakého baráku nebo do nějakého nejbližšího krytu a zavolá se medika těda do kupy, pokud není medik, tak prostě jeden člověk se o to stará a zbytek reje. No, když potřebuje pomoc, tak si zavolá dalšího. Takže v podstatě úplně to, co řekl duchy, jenom s tím, že prostě první co, tak všechno to organizuje medik. Když je medik mezi nima, tak prostě někdo, kdo se toho ujme, hold. Že asi tak. Ať tomu prostě stahování mrtvol v uvozovkách, vel jeden člověk, ať z toho není prostě ty vole, že zjistíme, že jsou ve čtyřech krovíčkách a vole ve vraku vozidla, vole, nějaký mrtvotej civil, tak a on to pak má zhánět. Takže asi tak. Dobrý. Tak. Chci něco, co jestli neumíte ty vole, tak vám dám znova, vole, napsat písemný test. Jak v teorii vypadá STT. Se hlašte, nebo vám dám všem napsat test. Na STT. Ne STD, ale STT, děkuju. Teď nám to řekni česky a pak ti odpovíme. Česky, to nevím, že neumím česky. No, epiku, mluv. No, tak to je Secure Transport 3, ne? Jo, přesně. To je vždy, že zabezpečit oblast, transportovat raněný a ošetřit je. A co říkal duchy před 5 minut, před 2 minut? V podstatě ano, to samý. No, však jo, tak... Proč to neřekl, vole, Angelo, když to tak jednoduchý? takže ještě jednou, Secure, postřílet ideálně všechno kolem, zasmoukovat něco, odtáhnout někam do pekel a vyléčit, nebo zavolat medika, nebo something, takže jo, v podstatě úplně to, co řekl duchy. Jenom když je tam víc lidí, tak jako je důležitý, aby se o to staral jako jeden člověk, aby tam nevznikly nějaký logistický mismatche. Tak. Takže asi tolik. Co se toho týče,
Tak dneska budeme dělat takovou emergency shit. To znamená, když nepůjde zabezpečit oblast tím, že jako prostě není nějaká výhlídka, že by se prostě přestalo střílet v tom sektoru. Jakože vám někdo prostě spadne, vole, uprostřed pole. A prostě je výhlídka, že tam a projíždí, vole, ruská armáda. A jako za pár dní tam asi jako nebude možný prostě všechno vystřílet. Tak jsou dvě možnosti, protože tam necháte toho týpka vykrvácet. Už jako je možnost. A nebo se prostě předpokládám, že to je jeden člen vašeho týmu, tak prostě to, co z toho týmu zbylo, tak kryje a jeden tam prostě dojde a vytáhne ho někam ze sraček. No, ale většinou umře taky. No, tak jo. Pak umřou všichni, že jo, ale jsou rádi pak, no. Jako. No, je to samozřejmě na nějaké assessment situace. Takže v tomhletom budete zvedat modrou svítící entitu a budou na vás nabíhat červený týpci, ještě se rozhodnu, jestli jim dám zbraně nebo ne. Ano. Takže se jděte vybavit tak nějak standardně. Arkáne, než by to udělat, takže zavoláme podporu, ne. Aby to tam na vteřinku by si střílela, aby jsme... Jo, ale říkám, když není prostě taková vyhlídka, přesně to uděláte jako reálně, ale když tam není vyhlídka prostě, že něco bude, tak prostě, že jste on your own, vole. A nevím, vole, jak nenápadně couvá, vole. A tak jděte pryč. Čekám vás za... A nevím, 2:15. Stone, 2:15 in game času, čas čekám venku. Musíte být ten magor, co tam vběhne. Ano, a necháme ho tam, protože ho nemáme rádi. User left or joined your channel. User left or joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Kolik to tam snad je? No, v tom zelený, to... Dobrý, tak berem zelený, bo. Je to jediný, kde mám dvě AT4. Jednu bagu. No a nebo to, že jo, pojď většinou to nebývá čas, že jo, dá vždycky diagnozu za hlavu, diagnozu za hlavu. Když bude celý červený, tak také počuji celá rychle.
řeči, po případě zasmulkovat, odtáhnout a zavolat na rýka té celý, když to odkude ten test, tak tam prostě jen zajít z toho. Tři věci. Jako blbost navíc. Jo, třeba. Já chci poslouchat Angela, je mi to špatně. Hele, já vám řeknu, jak to napsal Hop, jo, Hop napsal. Najdu blba, zabezpečím blba, odtáhnu blba, zabrám medika pro blba. Tak to napsal. A je to tak, je to tak, že? Se může kouknout, jestli chceš. Ale radši ne. Tak zatím si dají s tím hrajit, já si kouknu za nějakou. Parkane, už jdete něco zkoušet. To se mnou nebav, viď? Proroku, no. Máš všechno dobře, nebo ti musím kontrolovat? To zkus prostě jako, dva, dva, no, dva, máš dva, dva, ale Franta, tady taková, pak se budu tohle. Jako tohle je dobré. Ah, 131 tečka je tak, jo. Jak to myslíš, a? Jak bys to nepřežil? No, tak to je tak zemlý, takže tam prostě bude nejčíta, že to bude nejčíta. Půsa. Tak krásně. Jo. Si možná vemu nějaký brain. On ti zase volá, že... Tak. Team check. Epic check. Jaka check. Androida. Newku. Ne. Jo. Podám kruto to příště. Teamy check. Opakuju, teamy check. Kdo u vás zobrazil pro roku? Václav. Já jsem si měl velmi. 231. Okay. No 231.1, to mám, vole. Ještě jedno teda. Tam měl se buglí. Týmy check. Jednička check. Slyším jasně a čistě. Skvělý. Angelo, my jsme jenom dva v jednice, jo, ber nás jako opravdu. Jo, Miko, já vás beru jako buddy team. jsme hotový arkáne. O, ano. Máme tady živly, který no, se teda jako nechtějí přizpůsobit okolí, ale... Co? Lidi všichni mají to tu poušť, ne? No, mají, ale nemuseli být kec. Tak neříkej, že se nechtějí přizpůsobit, už jsou přizpůsobeni. To je dobře. Nás plno prdlí keců, ale. No Jirko, čmuchej. Já nevím jak on, ale já tady zrovna tady na tomhle prostranství mám žlutou trávu. To je dobře. Je to prostě uschlá tráva, kurva. Ano, tak je logický, že si vezmeme asi pouštní. A to s ním.
Jebať to, vole, jebať to. Tak bych to zbyl, rozhodlo, co si vemem, vole, je rozhodnuto, vole, držte huby, vole, máme to. Týmy, nástup před vlajku. Nástup. Tak jdi první. A jdu. Uvítá se zrát medický věc, je to 8 bandáží, 4 hmotiny, 2 epiny a 250 Tak, tohle to budete dělat po týmech. Takže, já vím, to je jedno. A ty vole, tak jo. Jsem vlezu před vás, no. Tak, budete dělat po týmech. Takže, každý tým dostane svoje modré dajíčko. Ne, nebude černé, bude modré. A najdeme nějakou příhodnou lokaci. Ale jdeme to tady. Kolik vás je? 3 týmy? 3 týmy. Ok. Akorát jeden je po 2. No tak nejdeme to, že to budou 3 týmy. Bože, je cvičení, že? Tak máš, hej, bude rozeznávání. Tak jo, men? Tak. Si nikoho slyším, je on. Tak, sednete si, počkat, to udělat takhle? Ne, nejde. Tak jo, každý si vezmete vozítko, tam z těch zaparkovaných. Každý tým jedno, s tím, že dojedete, já vám dám to, já vám dám waypointy. Bude tam jedno AIčko. No modrý AIčko. Já teď uvažuji, jak vám dám vědět, kde přesně je. Dobrý, hele, já vás úplně jednoduše vás pošlu na ty místa a uděláme to tak, je to tady, když se podíváte na sever, otevřete si mapu, tady jak jsou ty dvě dlouhý stodoly. No. Máte to, no. Tak já dávám teď objective markery přesně na ty AIčka, kde je máte. Takže se rozložte tak, takže dejme tomu, že jste bránili prostě tu oblast těch stodol a takže se stáhněte tak jako tak 20, no tak ne, tak 20-30 metrů za AIčko, v tom lese prostě, abyste si pro něj vyběhli trošku. Takže všichni se stáhneme do stodoly, to je logické. A můžete ze stodoly klidně, ale můžete ze stodoly a pak každý tým půjde po svém. A musíte dostat prostě do stodoly, to zní docela dobře. A budou na vás nabíhat tvoje červené věci, tak je střílejte nebo něco. Třeba jeste Follow Riker. Můžou, nemusí být ozbrojené, to co, jestli je to rudé, tak to prostě zastřelte, jestli to je ozbrojené nebo ne, jestli je to civilní, tak si to prověřte. Ale můžou, nemusí být ozbrojený, takže asi tak, takže se naložte, můžete teda jít do jednoho auta, dojďte k Stodole. A já vám dám hint, kdy máte víc ze Stodoly, rozdělte si ty AIčka, kdo veme který, po týmech. A můžete jít na to asi. Vyražíme. Proč jsou nul a nenápadně jsou viable. No. Běžte.
Radio check, pánové. Radio check. To je dobře. Tak naskládajte se do té stodoly nějaký, rozdělte si to, ty tým, abyste měli po jednom. A já vám dám znamení. Dobře. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Tak, jestli jste ready, můžete začít. Nechávám to zatím na vás, pak zhodnotím, jak se to udělali a pak to uděláme znovu s úpravama. Go for it. Roger that. Vypadá ženská, ty vole, to není týpek. To je, kryv. Běží jeden červený, salt. Tak víc. Tak open fire. Hodím se ho na záda a potom se zastavuje. A je průstřelný keře, to je špatný. To je ano. Tak jo, pojďte. Jsem ne, to byl nápad. Ještě tady Dingo, všechny jsou uvnitř. Tak jo, pojďte sem, vy ovada. Tam máme intertáno. Sem? Tady, k tamhle tomu, tady. Nemíš na mě, vole. Wow. Jsem mě nezjezd, wow. Wow! Co je ty vole? Vidíme tvůj nej. A můžeme s tebou interaktovat.
Právě že ne. Jo, zaž toho. Jo, ale on, on je neviditelný asi. Dobrý, nechte toho. Pusťte ho. To, co se stalo? Oni tě asi zavázali. No jo, to je hovada. Dobrý. Mě nevážte pro příště, děkuju. Já mám bílej, já mám jeho bílou tvář. To je úžasné. Krása. Tak, vesměs, možná jste si to všimnuli, možná ne. Dělali jste to dvěma způsobama. Buď to si ten zbytek, co netáhal toho týpka, očividně jste tak nějak jako všichni zvolili, že jeden ho bude nést a zbytek bude prostě střílet. Ale buď to si ty tři lidi, nebo dva, nebo jeden, vole, podle toho, kolik vás je v týmu, stoupli před něj a prostě se vystavili palbě de facto místo něj. A nebo prostě stáli někde vzadu a vylezl jenom ten jeden týpek a grabnul ho a šel pryč. Neviděl jsem smouky nikde, musím se přiznat, že jako... Já jsem to. Že jako to, že jako tam byly díry, jako že jsem to nemusel vidět. No tak smouky asi nejsou dost vidět nebo něco, ale jako to, jsem tam mejdloval zajíčkama trošku, takže možná, že jsem to neviděl. Ale OK, takže každopádně jako použít smouky, oni jako, když se to nezdá moc, tak jako oni někdy pomáhají. A co se týče těch dvou způsobů, tak on ani jeden není jako špatný, no. Jako je to asi na vás, nebo na situaci, nebo na krytu, nebo prostě na čemkoliv. Jestli zvolíte prostě to, že tam vyběhne jeden a zbytek ho bude prostě krýt tak nějak jako způvzdálý, zase jako ne na 200 metrů, to jako asi by nefungovalo. A nebo prostě tam dělají jako ty typci jako prostě živej cover z toho, že prostě tam budou zabíjet před ním. Mně přišlo, že jste tak prostě jako stříleli na to, co jste viděli. Tak nějak jako jsem si nevšiml, že by někdo střílel prostě jenom proto, aby jako střílel. V překladu, nevím, prostě střílili jste cíle, jak kdybyste prostě, že jo, hlavním cílem bylo je prostě zlikvidovat, což jako jo je, ale jde o to, abyste prostě ochránili toho týpka. Čiže takže se střílí, tak nemáme co potlačovat. No, to je asi pravda, no. Jo, na tom něco bude. Na tom něco bude, je z toho blbý feeling, no, tak to jo. Ale zkuste tam utilizovat tu potlačovací a udržovací palbu. S tím, že když tam asi ten týpek jde a jako jde ho grabnout, tak prostě asi třeba potlačit ty týpky, aby jako nevylezly. Což jako hej ajíčka, ale jako má to prej fungovat, ne? Odkazuje Bohemka. Tak prostě je pokropte. Já je možná vyměním za normální insurgenty, aby vás po vás něco taky střílelo, protože to je fakt jako creepy trošku. Takže asi tolik, jo. Takže když tam ten člověk jde, jako asi se vystavuje palbě, tak tam trošku pokropte, ať se schovaj. A pak už když to jako táhne, tak musíte jako celou dlouhou dobu to jako muset udržet ten nějaké to pokrytí, takže pak přejít do nějaké potlačovat udržovací palby. Takže asi tolik, jo. Jo, potlačovací, kdyby náhodou někdo, tak potlačovací prostě s úmyslem, abyste na toho týpka prostě, na tu oblast naházeli co nejvíc munice, reasonable. S tím, že chcete, aby prostě měl ten nepřítel pocit, že když vyleze, tak dostane kulí. Prostě líta kolem. A udržovací, je to nějakých jako výstřel každé dvě, tři vteřiny, abyste nespotřebovali tolik munice a přesto, abyste tam udrželi nějaké pokrytí. Takže jak říkám, tady to jako musíte taky udržet nějaký čas, dokud to ten týpek táhne. Takže si to zkusíme ještě jednou s tím, že jako dávejte pozor na to, co se děje. Tak jo, takové. Takže týmy stejný pozice jako předtím. Jo. A vám natáhnu ty týpky zpátky. Já nám tady pak jde arzenál na vyplnění smoků a co do a teď ještě máme. Jo, pak už jo, ale teď to ještě přežijete. Tak počkejte tady a za chvíli vás vyšlu. Už vidím náš cíl a vypadá to, že těsně za ním je červeno. Uvidím prvního vojáka, přímo na salu prestu.
Teď jsem udělal Afrikan spadne sklady. Je tam kousek za tím. Dobrý. Southwest mezi těma dvěma stromama. Ty jsi měl zjít blanky, jak to vypadá. No. Já hodím teda smoky. Odřeny. Běhnu pro ně a postup bude víceméně stejný. A mě nehoď granát. Tak jo, jděte na to. Roger that. Jakože o něm nevíme. Teď. Alfa 2, týpek už je v bezpečí, chrejeme to tady. Jsou nesmrtelní, jsou zakřoví. Přesně tak, vole, to tak je. Jsi dobrý. Dobrý, dost. Alfa 1 neodpovídá. Fuck. Jdete sem. Alfa 1 je dole, nebo už je? Zbytek. Já nevím, jak je dole.
Ale povídá, já mám se po nich podívat. No a oni je dostali, ty vole. Jo, Vašek je dolů, no. Václave. Jako, vy tady taháte jednička, už jsem dobrej. Dajte zpátky. Kurva. Dostali to. Dostal to Václav. Orfen. Je těžký, když nám pošle jednu skladu a na ně dvě. A nás neposlal nic? Jo, nic na nás bylo. Něco. Jo, netušili jste odkaď, absolutně. Já viděl Jirku, jak střídu úplně vole na jinou světovou stranu, absolutně. No, jako. Taky, že jo, protože tam taky mohli vylít, že jo. No, my jsme potlačovali všechny strany. Jako střílet jako do olovo do pole asi není jako účel no, toho, no, ale. Co kdyby tam někdo byl? No. No, tak jasný, ale jako já jsem viděl, jak kolem hlavy ti lítají trasírky, Jirko vole zleva a ty furt stříš před sebe, jako. Já vím. Jsem si říkal, what the fuck, man. Většinou stříš před sebe. No, tak. Já v ty vysílačce jenom, nebo Jirka v ty vysílačce, něco po mně střílí, tak to potlačuj! Ale, no, no. Kolej tohoto kolem, ale jako kolem hlavy, tak přece... Nuk to koupil do rohem, myslím, že? Jo. Tak se obaštete. Já jsem se obázal. Jo, dobrý. To v pohodě, tak jeden. Já bych se jinak nedobil, hol. Tamko, kam jsi viděl? Mě zajímalo, jak Epic potlačuje, ty vole. Epic potlačuje? Počítat? Taky může. Kolik tam máš jenom zásobníků? Ne. Jako nevím, 10, že by, ale jsem tam viděl ty borty, tak jsem po nich střelil přímo direkt. 20. 20, no, to je méně. Takže teď tě zjebu za to, že jsi nenahlásil směr. Ano. Říkal jsi vest, tak jsem a proto si nutné věci a... Posuneme se dál. Bacha, to je IDčko. Ne, není. Ono to bouchne. Ne. To je další program. Já ti ho tady přečtu, tak ne, no, ta textura je hnusná, jde si to číst, neveď. Ano, je to v tom šuplíku. Já to přečtu, instructions. No, to přečtu taky, a to je tak všechno. No a na dalším je vyndej pojistku, na dalším je naměř na oheň, na třetím zmáčni spolu. Jo, protože si to pamatuješ, já vím. Ne, protože tam jsou obrázky. Já on vlastně neumí číst, tak musí obrázky, no dobrý. No. Mere hasičem, ty vole. To bych nechtěl vidět. No, dobrý. Tak, Tak to on je Arkane. Takže asi tak, pak kdyby to šlo, tak toho typka ušetříte. Tak to už jste si vyzkoušeli na sobě, no. Tak. Já tak, jo, tak dobrý. Teď, teď vole to. Teď to uděláme nějak příliš jednoduchým, pojďte za mnou. Ne. Máš? Já zako. The fuck? A my to. No tak udělejte mi tady po Fireteamech wedge vedle sebe, nechte si aspoň takový 5 metrů jako mezeru, abyste si mohli hejbat. Já úplně opravil od těch trotů. Takže krásný wedge. Ne 5 metrů mezi sebou jako wedge, aby byli daleko od sebe, abyste jako měli místo. Je to takové, vy dva udělejte wedge, no jako se asi dívejte, ale nevím jako co s tím. Udělám odřad vpravo. Tak jako můžete no, jako to asi tady provozovat taky. Newku, napravou! Ne, já jsem na levou. Já mám být na levou, tak jsem nebudu. Já chtěl nějaký megafon, ty vole. Fakt. Musím to nějak domodovat do toho zásud hry a ty vole, prostě megafon. Udělejte takové menší večduchy, tak spíš jak mají oni, na vás můžu mluvit. Tohle to je... Tak jo, ale teď menšete več. Jste jako, je to dobré, ale... Ale to bude fungovat i takhle, ale tak OK. No. Dobrý, slyšíte mě odsed na obou stranách? Ano. Super. Tak. Teď jenom vyzkouším, jestli to má smysl vysvětlovat, jestli to uděláte správně, tyhle, tak jako ani ne... Kurva, trošku se roztáhněte tam vlevo. No trošku, nepřežněte to zase, tak. Takže. OK.
Kontakt vpravo. Nezastřelte se. Vpravo. A frýzněte se tak, jak si myslíte, že byste to měli zůstat. Je kontakt vpravo jako. Já takhle. To čo je to to? To je Jirkova diagonála, ne? Ne. Je. OK. Dobrý, jo. Tak jo. Tak zase se vstaňte. Co je? No de facto jo. Já protože ty jsou tak napředu, tak se jenom tak otočíš, udělej tohleto. To jde taky. No dobrý, tam. Prostě jděte zpátky, vole, jak jste byli. A my jsme nejčistější, že nejčistější ne, ale... Tak kontakt front. Kontakt front. Co, nic? Vůbec nic, tak jo, no. Ignore. Ale co je tohle jako, jak jste takovýhle útvar vytvořili pro boha? Jako, co se tady stalo? Že jste se tady dobře stakovali a pak jako, to čo je? Oni to dělají na schvál, to je jako, jste si vymysleli úplně ten nejdivnější útvar a udělali ho nebo co? Ježišmarja. Ale funguje to, Arkáre. Ne. To by to fungovalo. Už tak to je úplně všechno by fungovalo jako. Když jste začali skákat na místě a střílet před sebe, tak by to fungovalo jako. Ty vole. To si říkal. Pojďte sem všichni ty vole, nemusíme běhat jako taká píča. Pojďte sem, vole. Já nechci. No, dobrý. Tak jaká je teorie tohodle? Když jdete ve veggie, nechceš přede mnou, choď preč. Tak když máte kontakt vepředu, tak ten, co je na frontu, ten, co je na špičce toho wedge, tak zůstane tam, kde je, zarazí se, začne střílet. A zbytek se dotáhne na lineu s tím, že ten čtvrtý tomu zůstává na starosti záda. Takže jo, může se dotáhnout na tu lineu, anebo když jsou jako záda víc jako pravděpodobný horký, tak se normálně stoupne za ně a prostě se nějak položí za tu lineu ze tři lidi. Když máte doprava a doleva, tak uděláte úplně to stejný doprava a doleva, prostě uděláte lineu doleva nebo doprava o tří lidech a ten čtvrtý bude tak nějak rotovat kolem. Nebo se prostě hodí normálně na liney. No vy jste měli, vole, nějaký Werner Bros logo, ty vole, nebo já nevím, co to bylo. No. Ne, nemůžeš. Jako, já jsem viděl, že jste začali dělat nějakou lineu, asi říkám, jo, dobrý, a pak tam přijdu a bude ten nějaký dvojitý Včko, co jste tam měli, nebo co to bylo. Já nevím. Ale, a to udělal Angelo, já jsem zůstal na té pozici, kde jsem byl. Fuk, to vypadalo divně. Fungovalo by to. Dobré. Tak to udělejte ještě jednou, tak zase jdeme ještě do Včku. Verne, za mnou. Takže uděláme to, co jsme udělali teď, ale teď do zádu budeš mířit i tou zbraňstou. Ale tam něco vidím, dáme. Tak to sněz. Tak jo, kontakt front. Ty vole, zastřelte mě, vole. Jo, proč ne? A tady do ty liney můžete jít a nemusíte, ale asi je to lepší jako. Jako kdybyste byli 20 metrů za daleko, tak to asi není dobrý, ale takhle je to jedno. To přišlo. No, to se stá. Takže asi tak. Jo, ježíš Maria. Strašně. Ale máme se taky firepower. Jo. A taky jeden kule. Taky šetří, že kule nepříteli, vole. Či jedna. Vy vložte ty játečka. Vlezte si zase do veže. Tam je kontakt tanků, vole.
ti dám, vole. No tak to bude jeden. Jsi v Lester, veďže? Kolik to máš říkat a čtyřek, for the fuck's sake? Tam máš jednu bagu, teda, ale tak. A teď si vytáhnout sekundárky, vole. Já, vidím se. Binokuláry. A je ten poslední vytáhne daleko, ale ty si to, ten máš nejčí okulár. Dobrý. Kontakt left. Kontakt left. Pozvedejte se. Byli blíž k tomu. Zákeřný, Arkáne. NE! Přestanete dělat bordel za chvíli. Možná. Veď! To se musí ještě zdát, no. Já jsem vytahoval vinu poláry, kouknu se nalivo, ty vole. A tam, ty vole. Ale viděl jsem, co jsem dokázal, ty vole. Počkej. Tak já nevím, proč ležíš. Já neležím. Co jenom myslíte? Počkej. Ale to není dobrý, to není dobrý. Dobře, on tak zmizel, to je špatné. To je úplně dobré. To není dobré. Teď pochodu jen. Můžu být nenápadný. Dvojka, vytáhnu a ty ne, stůjte v těch vedích. To není dobrý. No, já radši půjdu. Já jsem to slyšel, nějaký rozhodě. Jo, pamatujte, co děláme, jo, že to chci vidět v praxi, takže... Enjoy. Začal tak kontakt všude, ty vole. Ano, tak. Bufy se kupil, ne? Já se bojím. Sledujte, co máte, jo? Kontakt záda. Kontakt záda. Vajna, vzadu. Záda. Ale, Arka! Tebi je. Dobrý, dost. Jo, to stačí. Jdete zpátky. Ježišmarja. Jak jste trefili barák, vole? To je tam vůbec nikdo nebyl. A proč? Tak se dejte zpátky do vidže. Ježišmarja. Dost. Tak jo, bač. Ne, nejdu. Wow. Oh, chudá. Wow. Wow. Ano. Wow. Planíku to čuje. Já vidím vnitřek své pažby. Depends. Dvork. Jo, kontakt nebe. Já ti dám. Nebe. Kontakt right. Halo. User left your channel. User joined your channel. Už je můj. To je zaskupený tečko. Tiger, se ty hajzlá. Thank you.
Medic! Tak jo, je tam RPGčko, ne tu toho tečko, pěkně. Jsem zraněný, by the way. Já taky, dostal jsem od toho. User joined your channel. User left your channel. Jsme HTčka, tři HTčka, asi jinak to nebouchlo. Co to je? Mě to nebouchlo vůbec, já jsem to odpalil. No já vím, právě. Kde je fugas? Víte se, že to bylo špatně. Vy jste pravdě to hodil a začkej ti prostě prolítlo a neudělal žádnou dní. Kane, mám tady hlídat záda, když jako vím, že jsou tady další skvaly. Jasné, všichni jasné. Tady asi ne. Překážíš tady to? Ne, nepřekážím, choď pryč. Překážíš? Ne. Tady seš. Nemůžeme na téhle. Nejsem kurcu. Tady seš. Já vím, ale nejsem. Nový já tady. Tady. Ano. Neutečeš. To je vážální věc. Jako nabiju. A to čtyřka? Ne. Já bych to hack, ale dostal bych vlaskem. Granátové. Dostal. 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 Ne. Říká se tomu periskop. Říká se tomu periskop. Ne, říká se tomu 60 hrdy. Já jsem říkal, že hrali Butterfieldu. Pejdej to 60. O aj, o ano. Ne, ještě by to chtěl medic battle. Ano. O ano. Si se potlačil, jako vypráze ten celý zásobník, ano. Jako do sírek. Věru na vedle sebe. Tak já nechci. Já jsem prdel za mě. Víc zásobníků 60 raných. Takže první řada. Pál. Oni nemají backblast, ne? Vole, už není mrtvej. Ono to nemá pečku, to nemá pečku. A fakt, to je blbost, ne? Já jsem stál za ním ani. Vem si k ní bolt action a dáme. A to ani nemá mít jako velký backblast. A počkej, to je tohle ještě HP Arkana. Tedy městského boje. No a mělo by to být hlavně to, že compound space stuff. Při tréninku se můžeš bavit přes nás. Chill. Anželo. Nenechtej mě, tyhle. Tak to zbyl ty. Tak jeho vač. Tak dobrý, hele. Ještě to, ještě se dejte do týmu. Roztáhněte si trochu actual víc doleva, prosím vás. Trošku víc můžete, no. Pořád jsem stejný míst. Ahoj, tak jo, nový plán, pokud tam bude Tčko. Hodíme nejdřív před sebe smouky a já to Tčko změřím. Změříš ho? A protože já nevím. To poznáš, no? Vy nevím, to šílený, ho, když mluvíte o tom měření. O, mýma. Ty pořád rovně. No. To není pravda, Diako. Dvou milimetr, milimetr nahoru nebo dolů, ty vole. Southwest, Southwest Tčka. Southwest. Contact front. Utáhnu tam teď štětku. Aj no. Ty pravě, ty palupě. O kurva. Smoky. Velkých nemáme. Jenom smoky, jenom smoky. Tak to je vět nahoru. Nebo je flash tam zprava. Počkejte. Flash tam je zprava. Myslím, dvojka do trava. Já slyším, jak se změješ. Tak jo, do trava. Porva trava. Jo, tam jsou pokro 5 km, do průzoru, jo, lidi. Ty vole, actually jsme ho celý dole.
Máte to z kombinací moje maska Sheltis. A co se tady vole ošetřuje tou prostřední čeho? Co to je? Jo, tak já jsem viděl, že tam naživu, vole. Nepřítel byl eliminován. Fakt? Jak to víš? Ale nedrážete ho do prdele. Prostě myslíš, to tečko ti nic neříká? Dobrý. Jirko? No? Vezmu... Ali? Je. Ty vole další rusáci, vole. Toho vezmeš? Pěcna je. Jo. Pojďte sem. Tak nejdem. Sem. Ale zase neviditelná. Jste tady ten javelin for the fuck's sake. Ano. Fuck. Já stejně nechápu, jak se... Ta, co s tím je? O, oh, Arkan. Jinak Arkan, že ti do háje nelíbilo. I tak jako zase vidět na žluto, mám tam nás všichni ty vole na zálech, ty vole. Ano, dobrý, k tomu potom chci, jsem to provedl za sebou. Mám zasmukovej, takže já aspoň jednou jsem chtěl zvednout prostě, jo. Nemluvte k hasičáku, vole, tady jsem. Ale tady to mi dvě minuty. Takže co, jo, jako když jste byli jeden na život, tak já si rozumější zdrhat, jak je tam zvedat. No. Aby si jako třeba mohl zvednout jindy někdy. Ne, počkej, vybáte si toho nejmíň zraněnýho, jo? No, tak jestli to zvednout hned, tak jo. Nejmíň zraněnýho, já to dostal přímo 120 kg. Jako ne, no, ty ano. Ty byl nejmíň zraněný, k podivu, jako. Jenom dvakrát zavázat v rychle, než feč. No, ježišmarja.
duchy mu, tam to bylo takové zajímavé. To jsem jako úplně nepochopil, co se tam dělo. A řešili jsme tanky. Oh, tak okay. To jsou švédský taktiky z roku 17. Jako nezahojte javelin, nuky ty taky, to vypadá to strašně. Prosím vás, to je normálně. Ne, není, je to govno. Já jsem ve skvěle jako. Počkej, to neumíte raket, používat, neumíte to používat. Potom, dobře, tak já si ten čelý nechám. Ne, nechám. Já jsem viděl ty čtyři tam bylo, ty vole, a to má vysvětlit. Tak to bylo schválně, abyste začali strhát, a ne, vole, vy jste tam potlačovali kulometama, jako, no, tak. Tak když jsme měli čtyři a té čtyřky, tak proč ne? Proti čtyřem téčkům a, vole, třem baterkám. Furt to vychází. Baterka jsem neviděl. Bevkám, ne baterkám, vole. Ty vole, jsme potlačili něco takovýho, ty vole, tak vůbec mě furt stále. Arkane, 556, tady tam nejde rakety, bychom to dali. Co to bylo? Sanka ti vyskáče, 556. O, oh, dobrý, to nebudem řešit, to byl takový full retard mode, ale to. Ale aspoň jste si jako to, zase a znovu, vole, než by se to nezažívali, vole. Vyzkoušeli, že jste úplně v prdeli, vole, když vás takhle něco roztrhá, jako, co pak? Arkane, ale začali jsme správně, házeli jsme smoky. Jo no, a pak ty smoky byly úplně k hovnu, protože server přestal prostě, že jo, smoky se prostě pak zmenší, když jich je moc, že jo, že to přestane, že začne mízet ten tým, takže jako, no. No jasně, ale by se to dělali správně, že by se čekali, jo, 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 to se dělali správně, protože to. Jako začít zhrát bez smoků, stačko vám zaprdeli, nebo, jo, jo, no. To jako jo, no, ale tak. Já bych zavil z to zpátky, Što? Bohužel jsem dostal 120. To je dobře. Do břicha. Tak jo, dobře, já udělám menší změnu té louce, nebo co to je. Jediný důvod, proč dvojka umřela, byla raketa z nebes. Ano. Raketa z nebes, co? Počkej, Ňuku. To viděl, Ňuku. To ten javelin. Ne. Jo, javelin to nebyl, javelin nemá takový to byla sradě. Já jsem viděl přiletět jako javelin ve zvrchu, no tak jako. No tady to byl javelin. No ale až asi... Ještě to byl javelin, ty vole. Arkane, no. Posílal jsem artillery nebo něco? Jo. No, to byla taková velká raketa z nebes, která se rozpadla na více raket. Ty vole, měli pod kontrolou. My tady máme to, AT-ACMS. The fuck? Oh, to je protitanková raketa, to z americká se odpaduje. Clusterfuck, no. Clusterfuck, food? To zní jako naše mise. Cluster bomby, že jo, protitankový. Jo, tohle, no, očividně on vanilový MLRS se prostě rozpadne na více, nebo něčeho. Případně, to má dělat AT-ACMS. No, normálně to MLRS jako dopadne víc věcí, no, jako. Takže já vám tady udělám jako provizorní covery. Ne, my už chceme na silnici. Ne. Na silnici, what? Už jste dělali na silnici. Jo, patrola. Jo, špak, řekl ještě mezi těmi bounding, vole. Bude bounding, pičo. Ale řekl si bounding nebudeme dělat. Budem. Ne, neřekl jsem to vůbec. Jsi to vzal, vole. Řek to. Jo, vole, přesvědčíš mě o tom, vole, že jsem ti slíbil, vole, 5000 euro a lízátko k tomu, ne, vole. Jasný, jo. Tak dával. Kredity budou stačit. For object. Kredity budou stačit. No, potom, jak jsem hrál Elite, ty vole, tak ty kredity jsou asi, ty vole, no. Bitcoiny. Já tě zbiju, bude to stačit? Z Bitcoiny. Získáváš Elitek, jde ty pomalu, co? Estimated to be greater than... Tak jako jak kdy, Elitu je můžu sbírat, já sbírám ty kolik tady rychle. No, na bounty hunty je to docela dobrý, jo, jako. No. Já jsem, ty vole, hrál 8 hodin, vole, zarobil jsem velkou píču. A i kdybych neumíral, tak jsem zarobil velkou píču, protože 4 questy, vole, fungovaly tak, že najednou mě vždycky, když jsem se, ve portul ke hvězdě, tak mě to, vole, rozbilo kargodory, vole, asi 5x za sebou. A jeden quest byl, vole, najdi týpka. A týpek jako tady, v tomhle systému. Systém má, vole, 8 stanic a, vole, nevím co ještě, jako. Zabít týpka. Ale Arkane. Takže tak, no. Proč se kouknu za tím Fugasem, vůbec nevím, kdo to je a je to tady na serveru.
Cože? No už se to nepřipojilo nakonec, nebo jo? Já se připojil. Pugas 0 je. Arkane, pokud toho týpka chtěl zabít, musíš mít takovou věc, díky který ho vydeveš do warpu. No ale já, jak bych ho našel pro boha živýho, já věděl jenom systém, v kterým je, decit. Hledej! No, tak, no, tak s obama. Zabava, tyvo. Jako, jo, zastřelte mě. V těch neidentifikovatelných zasel těch. Toho, radši se obvaž, nare. No. A většinou, když tam poletil, tak se ti v tom že chatu objeví, že prostě něco řeknou. Že jakoby jsi prostě, zraně. Já nevím, I never ask for this, takovýto věci. Aha, tak to Angel, byl, já to risknu. Mám vystřelit? Jo, já to risknu. Co děláte, vole? A nemá tebe střílí, zabij ho. Já, počkej, já nejsem viditelný? Jsem, ne? Ty jsi viditelný. Tak co, co mě snažíte zastřelit? Bohužel tě, to je horší. Ghostbusters. Pelc. Tak, ale jak my to máme kurva vědět, že to je rekrut? Jak? Napsal, že? No. Tak to neřešte už. Tak jo, vole, vyhovada. Máte tady dvě dráhy. Dráhy, víš. Proboha, co děláte? Co děláte, proboha? Co to říkalo tvoje kolo? To bylo soudvolá, bro. Navíc máš blbohá, tež pacifiku za to, pohodě. Ne, to je dobrý. Medic! To už stačí do počiny, nechte to. Tak máte tam dvě dráhy v uvozovkách. Mediku, tak si vyzkoušíme bounding, který bude vypadat asi tak. Ahoj. Tak se nehejbej do píči, ty vole. Opaž mi, nabážeš mi. Ale já jsem úplně na sračky, ty vole, já mám červenou nohu. Au, proč jste ho strčli skrz seď? Idiota. Čo bolo? Pek. Tak víš, tak se dostáváš jako prostě rychlejší. Dobrý, hele, dost tvoje. Tak si vyzkoušejte znova, vole, bounding. Ještě jednou ten základní shit po body týmech, no. První zaráží kulomet, běží ten zbytek shitu. Dělte to z kauru do kauru. Už kulomet nemáme. Máte kulomet. Nemáme kulomet. Takové dvojka je kulomet, to neřeš. A ty jsme dva. Hele, já mám 60 těch zásobník, takže pohodě. No vidíš, tak máte kulomet, tak co veleš? Použijí se po jednom. Já jdem prdel, ne. Kví. Já mám taky 60 těch zásobník. Nemáme kulomet, máme raketomet. Já mám 16 smoků. Ne? Ještě sere. Tak běžte. Kam? No bounding, máte tam dvě dráhy, máte na mapě, vole, trojuhelníčky dokonce. Trojuhelníčky? What the fuck, guys? To jsou zástup, a blízké. Běžte z kavru do kavru. Takže začněte tady, zastavte se s tu Angelo, začněte tam, kde jste. A budete dělat z kauru do kauru, duchy taky začněte tady, dělejte to z kauru do kauru. Tak jo, půjdem tady a červená půjde dopředu a potom cover. Víte, co dělat má. No, tak červená běžte. Dobře. Další cover. Tak si u toho i kecejte, vole. Na místě, vole, řvu, dělám. Můžete si u toho střílet klidně. Greju. Jdu. Thank you.
user in your channel timed out. Lava, protože tam nic není. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Tady Jarka, ne? Jarka, ne, slyšíš mě? Jsi takový idiot, ty vole. Mě nepřehej. Nebudeš se stírat. Ty ti dám šanci, že to přežije. Hraci ho sedí do toho hambí se svýma lidma a jít do kasáren. A ne, slyšíš mě? Hrát, jo? Filip, když takovou svášnou až do auta, budu z toho.
User joined your channel. Pane? Já si musím zavázat, Anjo, ty mě normálně trefy, jo? Allahu Akbar! A nemám si čím zavázat. Petik! Kde je ty vole dvojka? Nevím už. Anjo, ne, to je. Dvojka putekná. Metik! Ne, nikdo mě boukuje.
idiot. Arkane. User was moved to your channel. User was moved to your channel. User joined your channel. User in your channel timed out. To byl nerem, můžete si ho praštit. Guys, what the heck? Nere. Já jsem to bez jenom... Sorry, musel se něco vyřídit, ale co se to kurva stalo? Nerem. No já se jich tam, jestli chtějí něco vidět, říkají, že ne, tak je oslepím, jako... Já ti nerozumím, jak to šumí. Až do jejich města hlavního. A tam nás byla munice, aby jsme ho dobili. To funguje. No, tak já doufám, že jste si jako přesvědčili to. No, jsme si bounding. A do dokonce i to patro. To udělejte ještě jednou s ten bounding, narychlo a to vidím. Ale jo, dělejte. Ne, Arkady to nám vážně stačilo. No tak jo, no, tak sorry, no. Se udělá až tý hlavní celý kůru tam potom, kurva. A teď jste spadný, no. To je helikoptéra. Má povolení se zřejmě helikoptéru? Ne. Co to kurva? Něčili tě auto. Ty vole, kde je ta helikoptéra? Nastupte si. Já bych se nastoupit. Asi se sem nevleze teď, co? Nebo jo? No, jdem. Hoď ještě jedno, Arkana. To na to. Sedím tady Hrka. Dobrý. A vidím jí. Já mám vysílačku, kurva. Tam je Hrka. Nedělejte sračky, vole. Václavé. Někdo zabudl tu chvíl? Václavé, ty seš úplnej mentál, ty čo, vole. Já ti asi sejmu, koko, se skurvenej, vole. Mě z tohohle už jebe, vole. Pojďte za mnou. Řídím to druhý auto. To nejsou normální. To se stává. Ne. Ještě chlebších rodina. Ne. No. Jo. Ne. Počkej, mi jednou zpátka to hlavní celnice. To jsme tam ukonova mohli zůstat, tyhle. No, mohli. Děti teď zůstali, takže je to jedno. A pravda, smáváme munici. A něco navíc. A prý oni nás dojedou, oni vás. Já jsem si zapomněl říct, kurva. Všechno. Co jsi si zapomněl říct? Smoky. Ano. Ne, smoky. Možná co špatný. Já s tebou špatné, jak vám včera. To je to s vámi nahnuté, pane. Dobrý, už nás dojíždějí. A helikoptéra nás taky dolítává. Ne, nesmí! Nesmí. Nesmí. Jako... Vletí dísko, tak jako můžeš jí zkusit to. Ne, postrašit, nemůžeš. Ale nedělej to. Arka by tě potom zabil. Nebo jim už. Vyděsnět. Ale... Zatrhnout pilota ve vrtulníku, když to jde, jo, ale... Ne, vystupte tady. To je naše oblíbené spod na trénink JT. Ale, dej mi
nedělej, děkuju. Ty vole, zahoď to. Juku, zahoď to, ty vole. Ten. Já to disabluju, počkej. Zahoď to. Počkej. Ten. Říkám, že to bez... Jsem spokojená. Ten. A ty taky. Poslušně hlásej se tady všichni. Akorát jsem tohle jsme po cestě trošku vytroutili. Vytroutili to čo je? Vykroutili. To ve slovenštině nemáte? Vytroutili? Vytroutili? Právě češtině. No. Asi tak, jako to nemáte ani v češtině, přesně. To je náročný český. Tak jo, vy Havana, udělejte tu ten staggered column směrem na northeast. Northeast, okay, no. Staggered column. Kolon, jo, jasně, vole, tvůj kolon, vole. Naše kolony. Kolon. Staggered neznamená najebtě se na seba. Já vím, já... Tak jo, rozhodčupujte. Není lepší dát jedničku, dát dvojku doleva, protože... A fakt aby vás bylo jak jako střídavé, jo. No to jde o to, vole, tak jako ty tady jo, dvojka doleva teda, Tak se nauč stranej, vole, už jsem tady s tebej dvakrát, vole. Já koukám k vám, směrem k vám, tak vy se mi redí. To je hezký, já se dívám směrem rovně. Tak si dejte 10 až 15 metrové rozestupy. Jdete mezi tím týpkem, co tam... Ne, nikam nejdete, vole, udělejte si rozestupy nejdřív. Parka, tam to malý kolečko na šatkáku. Co s tím? No, no, no. Tam je nejmenší no, kolečko, ano. To je 5 jo, metrů. Jo, jo, tak 10, vole. Tak dvě kolečka. Tak jo, všichni dvě kolečka, rozestup. A to malý je 5. Jo, to malý je 5. To by nepřijde jako 5 metrů, podle mě. Možná 10. To je 10 tohle, má pravdu, to je tak 10. Tak takový jaký máte tady prostě. Počkej, tak já to změřím lektoran. No jo, ten týpek jde. Stůj. Dobře, ty jsi správně. Tak jo, malý kolečko je 10 metrů, opravo. Ty to říkám! Nechte to takhle, tohle je lepší, tohle je jako klidně, tak 20 vole no, tak 20 mi. Tak jo. Tak zase dvě kolečka. Zase. Já tě neslyším už, že... No, právě, tady jde o to, že už se neuslyšíme. No, já nepotřebuji, abyste se mě slyšeli. Eh? Ne. Až pak. Tak jo, jděte chůzí dál po cestě na severovýchod a čekejte kontakty. Budu sledovat, co uděláte, pak vám to zhodnotím. Sprej nám se bude něco spáznout, podle toho, jak zní. Tak já hlídám předek. Použiť kontakt vlevo, přijďte doleva, pokud kontakt vpravo, tak ne. No shit! Tak přijďte doprava. Akorát se dotáhne teď na ní a vůbec chcete se do tý mezery. A nebo přijďte přes tu mezeru, pokud máte nějaký kry. Dobrý, pozvedejte se, běžte až nějakých 200 metrů zpátky, abyste byli na rovné cestě, nebo otočte směr a připravte se, jakmile vyjdete, tak budete ready. Sedejte do kupy a běžte opačným směrem, pomalu.
Pán, mám se vás zeptat, co to lítá v té helikoptéře? Nevím, nechte to. Vyražte, když budete ready. Ještě nejste ready. Vidím, vidím. Mere, proč si povídáš sakra? Proč jste u mě, vole? Já si s ním nepovídám. Mere, co je kurva? A Pecane, co jsi dělal s nováčkama, vole? Co? No, zkoušeli jsme věci. No a už jako dost? Jo. Už jako dost. Okay. Horacio něco psal, že jako, je sorry, že, musí, že no, tady. Stejně jako už byli u konce jenom pro vystupování okay. Helikoptéry, nebo jako, že mají vystoupit, udělat kruhovku a zamávat a tak. Jsem viděl, že jsi nechal na pospost Jimovi, nebo co ne? Ne, já jsem je tam jenom vyhodil. Jo, aha, okej. Okay. Můžou být, jestli chtějí. Tak jo. Jak jsi to udělal, že jsi změnil vasičák, vole? Já jsem se nezměnil vasičák. Já tě tady nevidím, vole, já tě nevidím prostě, jsi. Ale prosím, to musím říct. Já vidím prostě jako civila a tady prostě ten hasičák, říkám, co ty. Změnil hasičák, vole. To vypadalo tak, vole. To je dobré. Jak jsi nevidíš? S hasičákem, vole, ty jsi hasičák. No v Zeusu tě vidím jako hasičák. Tak, počkej, to vyskrinuju. Ne, nevidíš. Jo, ty to nemáš přidaný, ten hasičák, nejspíš. A musím padat tyhle věc. Mám ho přidanej, vole, ale... Vidím prostě tebe a vedle hasičák. A tebe nevidím prostě. Modules, util, make those invisible, visible. Až to tam. Já mizím, OK. Jo. Chceš ještě po mně něco? Ne, ne, klidně smysl. OK, tak já zase nahodím lito ber, to zmizím. User left your channel. Dejte je do kupy a nastoupte se do toho hemta. To je dobře, že tam nebudeš chodit, páni, jak to chodit. User left your channel. Nastupte do toho, nastupte. Hele, neřídíš. Tam ani nejde vlíz. Já tady sedím. Aha, není tě vidět. Já vím. Mám to na banány, jo, nezapomeňte, pánové. A sedíte jako neuspořádaná banda. Můžete mohli kola, vole, a já tam nikdo nesedí. Jej! Ahoj! Nazdar. Na. Dvojka sedí. Jedničko. Komenta, čelo se sekl. User joined your channel.
Čurdek. Jo, ne, to jsi nebyl ty? Ne, já jsem teď, ale jsi mi zahodl. Nastup si, Angelo, prosím tě. To mi to urvalo. Angelo, nastup, prosím tě. Co to bylo? Angelo. Co to bylo? Já jsem měl zásadu, a co jsem dělal, nebo co? To bylo, že jsem měl zásadu, a pak si jen zručí nekola, ne? Mám pro vás novinku, neumíte to. Umíme to, ne. Já se to nemám, a to se kde to A, a já mu prvně 50. Tak neumíš, vole, vydržet naši vůlo, jak ti mám na to říct, vole. Já ti to řeknu takhle, když jsem to A, tak už jsem měl v sobě 50, 72, 556 a 9 mm. Já jsem stačil tu podivu. My to umíme. Ne. Bohužel A už nasovala vůla písko, tak to outrofil. Arkeonovo slovo je finální. Neumíte se. Jako Arkeon je vysloveně hrčky, Ajičko trvá je... Vystupte. Ne. A udělejte směrem na sever staggered kolom. Směrem na sever staggered kolom. Můžu jet? Já to zmažu radši, vole, až někoho neprojedu. Ale ty co děláš? Dělám prostě stop třeba. Padej! Ne, můžu se kousek dopředu, Angelo. Fuck me. Dáme aspoň takhle. Jednička zase za nás. Dobře, vyrážíme kůzí do předu. Vyrážu. Ale ček se rozlíží, ty vole, nás musíte pohonáčko, ty vole, pevně to dokřiknu, ty vole. Kontakt pravá. Počkej. User left your channel. OK, pojďte ke mně, vyhovada, pojďte sem. Sedte na to už, pojďte sem. Tak. Klepu na neviditelné rameno. Opovaž se, ty vole, ti zastřelím neviditelná pistole, vole. Oho, vy jste zraněný. Očivně to duchy neumí. Ne, neumíte to. Ty vole, já jsem zraněný na ferovku. Mě uvažte, já nemám se vůbec nic. Já taky ne. Zbaráta. Tak nic. Já vyteču, to nevadí. Dobrý, takže neumíte to, takže to musím říct. Myslel jsem, že to jako nebudu muset vůbec jako řešit, ale určitě to neumíte. Já vím, ale to je jedno, musím to říct, prostě nestalo se to, co mělo, takže jej. Takže. A co se mělo stát? No, jdu to říct, vole, pšš. No. Měřel jsem měl stahovat a dva měla kryš. Ano, tak to jsem taky se vyříkal, když jsi lepší. Takže, jak funguje kontakt ve staggered kolomu? Když to máš dopředu nebo dozadu, tak ne, že se všichni otočí a začnou si střílet dozad. Děkuju, nechci. Roztáhnete se do liney ven. To znamená, ty, co jsou úplně vzadu od kontaktu pryč daleko, tak jdou prostě úplně velkým obloukem do liney, takže první ty elementy ke kontaktu se stanou prostě, ty zůstanou a zbytek se nedotáhne do liney. To je to nejjednodušší. Ani to jste neudělali předtím. Dobré, neřeš. Já nic nehodnotím, dobré. Já nic nehodnotím, prostě takhle to má být, je to jedno, že se to udělali špatně, není to jedno, ale takhle to má být prostě. Tak. A to není jako Angelova chyba, jako i když jako je, ale není, protože jako to máte umět, to jako vám Angel nemůže všechno vysvětlovat za jízdy. Tak, vpravo a vlevo je to trošku složitější. Takže, ta strana, na který je kontakt, zůstane střílet.
to dává logiku, protože jako... Slyšíš duchy? Hej, stejně jako nic. Ta druhá strana jde. Jo, ještě jednou, ještě si musíme specifikovat směry. Jde od kontaktu a dozadu, co se týče směru pohybu, tak dozadu a od kontaktu. Takže levá strana jde, když je vlevo kontakt, tak levá strana zůstává a pravá jde od cesty doprava na tu svou stranu a zpátky, vrací se. Odkud přišli. Jo, odkud přišli, přesně to. Takže říkám, dopředu je v rámci, dopředu a dozadu je v rámci pohybu a od nebo ke kontaktu. No, ke kontaktu se nejede, takže whatever. Takže ta strana, kde není kontakt, jde od kontaktu a dozadu. Pak, když jsou na místě, zařvou a místě kryjem! A ta strana, kde je kontakt, tak se stahuje od kontaktu a dopředu. Abyste se nepostříleli prostě, o to jde, že? Arkane, ty si neřekl, že ta strana, kde není kontakt, se má jít jako od kontaktu a bokem, aby jsme se ta strana... No, však od kontaktu a dozadu, to přesně říkám dokola, že? Od kontaktu a dozadu. Dozadu, co se týče, tam odkaď přišli prostě jdou. Jenom jdou pryč od kontaktu, aby nejen naběhli. A ti, co zůstali v kontaktu, tak pak jdou od kontaktu a dopředu. Jakože dopředu, dál po cestě, jak když dál po cestě. Jo? Takže tohle. Není to tak složitý, jen prostě musíte si to zapamatovat. A hlavně střílí furt jenom jedna strana, prostě ne, že se všichni otočí na jednu stranu, začnou střílet. Jako, sice to jde, kvůli tomu, jak je to designovaný, ale nedělá se to, protože prostě, víš jo, prostě fire without movement is an efficient movement without fire is dead, takže asi tak. Tohle to jako podržte, že jo. Je to bounding v podstatě, jenom tam jde o to, abyste si nenaběhli před pušky, když se stahujete. Prostě tam dopředu, co dozadu. Takže to zase sformujte směrem na sever. A běžte. Úplně stejně. Vlastně jste to. Úplně stejně zase. Takže jo, ty 60 jelený zásobníky, jako. Ty vole, já taky, ty vole. Tým je ready? Rozvyrážíme. Fuzi.
jsem. Musím píchnout jednou, ty vole, já jsem tady zálehni, budeme krejt pravou stranu, mám udělat 360. Jít doprava si zálehni ještě. Tady nepotřebuji na. Dobrý, dobrý, pojďte sem, vole. Ne, no, dobrý. Pojďte sem. Hasičáku. Ty 556 jsou neúčinné. Jo, jsou. Však jste roztrhali na cucky, ty vole, jako. Vy jste stavili do toho vystřelit. Bylo to docela to? Tak víš co, 556 kulomet, víš co, musím se vrátit. Já myslím, že jsem těžší, to, já myslím, že jsme to udělali správně. Jo, dělali jste to dobře. Bylo to docela tremendous na to koukat, bylo to pěkný. Tloskáš nám? Ne. Kurva. Jako udělat takovou hodně, já všichni se začal pát. Fakt to jako bylo... Power. Jo? A nezdá se to, ani vás není moc. Jediný, co se mi jako přestalo líbit postupně, byl ten marching fire, ty vole. To bylo takový jako fakt, ty vole, druhá světová... VDM jako. Já to umím. Jako marching fire, jako what the fuck, why you do this? Protože jako, mohli jste bountovat, že jo, prostě mohli jste jako, no jo, pravá má tady, no dobrý, tak dejme tomu levá má tady stromky, tak prostě levá to tam mohla jako obejít a jako, jo, pravá to mohla držet nebo něco jako, že jo. Ale fungovalo to, Arkane. No tak jo, a taky si to schytal, vole, tak buď sticha. Ale já to schytal na začátku. Že já vím. Jo, jako ono to asi není až tak jako strašný, ale jako vypadalo to fakt jako i retardovaně, že jste tam jako fakt šli, vole, si jenom představil M14 v rukou a marching fire prostě. Fakt, jako, jo, no, jsem čekal, až to začne synkat. No. Tak jo, zase to sformujte a dejte si pozor na tu zatáčku. Zatáčka jde o to, že když máte moc malý to rozestupy, tak umřete, no. Což zatáčky. Kvůli tomu se dělají větší ty rozestupy hlavně. Tak se zase sformujte. No to bylo to nejjednodušší, co jste teď udělali správně, tak doufám, že budete pokračovat. Máš ještě, aha. Já si jenom pasku zásobní. Shit! Nic. Ignorujte to. Ignorujte to. Nic, pokračujte. Jo, ještě jedna důležitá věc, když jste nám zapomněli na to, jo, tak na začátku nástřel. No. Maximálně jeden zásobník vysypat, prostě zbít. A co máš 60 rán? Tak ne. 200 rán. Ne, nebude to. 200 rán. Pořád to pěkno záda, bude. Arkán je svým. 1000 rán. No, dobrý den, nevidíte mě Arkáne? Zač. Čel? Levá. Pojďte zpátky, vole. Pojďte zpátky. Kde je asi čák, ty vole? Tady. Vím, co jsem si zapomněl na hradní hlaveň, ty jo. Jo, tady pravda, jsme mohli využít to převýšení, no. To mi mohl někdo říct, to nevšim. Jako jo, no pravda, jako by byl dobrý, když jsme jako dvojka tam zůstali, aby lehli bys mali, jsem střel přes nácu. Ale já jsem to dělal podle toho, jak nám to říkala. No jo, jasný, že jako dobrý, že jo. No dobrý, až na to, že tvoje polovice duchého týmu tam zůstala při těch stromech. Ano, ano. Tady jako popravdě, asi jako i přes tohleto, ty vole, bych jako reálně asi stejně udělal to, že by si všichni prostě sloupli za ty stromy, jo, jako.
No, protože běž do pole píčovina, jako, že tady máš stromy. No, a nebo si lehnou tady za ten převis prostě, jenom hned, no. Kdyby bylo 18. století, dáváte vyšší smysl. Těch stromů jak ten převis, tam jako bylo dobrý krytí. Jo, to nebylo špatný, no. A duchy, to pak co bylo, tyhle dva lidi u stromu a vy jste běželi ještě půza ně? Ještě poza Angela na zbytek? Já myslím, že Angel byl ještě dál vepředu, protože jsem tam... No, ale běžíme dozadu a od kontaktu a dopředu a od kontaktu, v takovémhle pořadí. No, to jsi, Arkany, ty jsi řekl od kontaktu, no, tak oni, no. Já je chápu, jo. Jako od kontaktu a dopředu, no. Moc si neřekl dopředu. A tak dopředu prostě. Jako na jednu stranu to chápu, jakože běžet jsou silnici, která je zrovna vyvýšená... Není chytrý nápad, no. Taky bych, že jo, aby jenom předu silnice a pak by tam prostě stočil doleva. No. Ty máš stát na ty silnici, že jo, takže jdeš prostě jenom dolů s ní, že jo. Jo, a mimochodem, jako to, že první tým má běžet do krytí, to může znamenat i, že si zalehnete prostě tady za tu silnici, jo. Jako úplně v pohodě. No, já jsem to udělal. Cokoliv se považujete za krytí, tady by to no, jako docela šlo. No jasný, ale bych střílel pezně, že jo, což se mi nechce. No jasný, no, tak ale jenom běžíte dozadu a za silnici, že jo. Nemusíte běžet jako vyslovně od kontaktu někam daleko pryč, jo. Můžete běžet do no. My jsme Arkane obrátili pořadí, jakože já jsem běžel úplně dozadu. My to jako obrátili, tak no, by měl duchy to nejvíc místa. No, ale oni pak stejně běželi dozadu, jako tak. No. Ale vy jste běželi dobře, jako. No, tak. Jak jsem říkal. Já jsem podstatě akorát, že potom všichni objekty zezadu, že bych nebyl hlavní. Arkane, my jako duchy od tým jsme měli běžet to jakoby na north, ne? Po levý straně, ne, po pravý, ale north east jste měli. Si north east jste měli běžet čistej. Třeba k těm stromům, no, přesně tam, no. Jo, tam je vlastně udolí. A vy jste, Angelo, mohli běžet tady pozad ty křovíčko tady jemnoučky a za ty kmeny bez korun. No, my jsme to udělali, že jsme to stáli úplně dozadu, no. No, jasný. Ale mě to v té chvíli nenapadlo, jsme mohli využít fakt těch stromů. No, no. Tam je, kdyby se oni stáli k těm stromům a my jsme se jako dotáhli dopředu na ty stromy, tak je potlačím úplně nádherně. To, ale jako byste se postříleli možná docela. Stromy. Nechápu, no, ale... Potom fungovalo to, že by se boundly jenom pro že tady jsou stromy, převis, všechno taky, že jo? Začalo za převis taky, jako, úplně si tady zalehnout. No dobrý, tak hele, tohle se mi teď vůbec nelíbí, protože vy teď polezete za ty stromy, což jako mě není dobře teď aktuálně. No, tak my tak to uděláme tak, že jako tam ty stromy vůbec nejsou. Ne. Ne, to je lepší prostě, nastupte si. Nastupte si. Jo. To je dobře. Yes, ahoj Jarkan. Ne. Ano. Můžu jet, tvoje? Ještě ne. Proč ne? Když vidíme, že mají víc banánů, tak máš dvě práce. Ne, zastavit! Zdravě, Jarka neujel, dobrá práce. Jo, jsem tady. Jeď. Pan to se nekdo. Co tady hoří, vole? Je vohýnek vlevo. Někdo hodně zapořit, Jana. Smagic. Magic. M to vydrží. A ty lidi vevnitř, ne? Nefňukej. Ty se na to naprosto budete povědět. Ale mi se to jako teď líbilo. Vystupte. Zase. Jo. Já už jsem vyborně, ne úplně na... Zlevo. Já už jsem fucking bored. Jo, tak na jeho východ běžte. No běžte, jděte. Už to nebude trvat dlouho. A jo, prosím tě. Padej. User left your channel. Padej. Tak. Pořád. Tačí. Nechám vám minutu čas. Au, půl minuty. Já se napiju s dovolením, protože hej. Team je ready. Jednička prorobí asi, jdeme bez něj. Rozumím.
vyrážíme krokem vpřed, krok. Přebiju 60 ranej. Ale... No, kučavaj ty spinu. O, ale mám boj napravo, je převez. Kontakty vlevo. Fuck just happened. What the heck happened? What the freaking heck? Dobrý, pojďte sem. Sem. Já jsem zase tam hasičák, vole. Tak se zviditelní třeba, ne? Ne, nechce se mi. Nejsem sem, no. To stačí, to je jako vám mluvit hasičák. Speak to the fire extinguisher. No, ano. My jsme tady měli výškový převýšení, jak jsem ho využil. Ale... No úplně se ho posral. Úplně se ho posral. To ne, využil, to vole, to převýšení tě takhle vzalo a pojebalo tě do prdele, jako. Tohle to si udělal. Ale zatlačili jsme je. Dobrý, takže ještě jednou. Ten tým, kde jsou ty lidi, kde se střílí, na té straně kontaktu, nejde nikam, vole, jako 20 metrů dopředu. Zůstane tam stát na té cestě, nebo ležet. My to chápeme. A ten druhý tým nejde, vole, předně a než střílí, vole, týpky, ale jde dozadu, vole, a jde pryč. Malý dotaz. Tady, vole, tady přes ten... Skoro jde strom. By byl ohromnej kopec, bůh ví co všechno. Tak jdeme do kopce? No ne, tak tam zůstanete taky a budete střílet, že jo? Jestli nemá smysl jít pryč, prostě tak jako nejdete pryč, prostě je postřílíte, že jo? Musel střílet do kusu hlíny, to jediný na co jsem mohl střílet, že já musím střílet obrovský kus hlíny. No tak budeš střílet, co? A mě tam připadalo logicky, když jsme měli víc míst, jako mohli jsme... Ještě ta southeast. A tohle není, vole, o zatlačování, to je o tom jako breaknout kontakt, ne pozabíjet je nutně. Dobrý, jděte v staggered column na southeast, prosím. Budete to dělat do té doby, než to neuděláte, vole, aspoň trochu správně. To je půl celý peku, vidět. Tak nedělejte píčevi, nebo bude to rychlý, vole. Jako ne? Jako ne? Já to... Jak se... Tak se nějak hodit. Bude trvat chvíli. Bože můj. Jo, už to je, dobrý. Dělejte, vole. Ne. Ach jo. Ne. Tak ležu Arkane. Marš. To strašná. Arkane, ty tady, já vím, že ano. Ty jsi začíš všude, ty jsi jako Jim. Jako pelc. The fuck?
ten javelin jenom, ok. Pojďte sem, zvedněte z toho nula, pojďte sem. Ten javelin jenom, ok. Pojďte sem. Zavolejte medika. Sanita. Sanita. Tu to dáš na vysílačce, ty vodo. Sanita. Sanita. Co se tak směje, vole? Co je tak stěšný? Co je tak směšný, ty vole? Počkej, já musím dát krev. Uděláno. Dávám krev. Ale jeho to vypadalo, jak tak co, v pohodě byste je potlačili? Co myslíte? To je mít by Javelin. Ten Javelin, ne vole, odlítla. Kurva, ještě. To bylo až tak směšný, jako ty vole. Já si tu chvíli mě nějaká kouknu. No? Že mám marketomet, jo. Javelin. No? A za Blade Blast, ty vole, vystřelím. Tak je ta klasická kvůli. Mírně spadne, vyletí a udělá. Šu! A letí co? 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 Proč? The fuck? Ale proč? A... Jo, jako ta raketa se rozhodla, že poletí kam do piče, jo. Ne, bo ale dělá na bod 0-0-0-0. Aha, lo. Protože si dá ty věci pryč a my jdeme na bod 0-0-0 a pak zmizej. Jo, jasný. Funguje armaši, jo. Ale udělali jsme to z části správně. Jo, udělali jste to dobře. Tímhle jsme chtěli jenom já demonstrovat, že vole máte moje zdrenout. No, máte to postřílet a pak zdrhnout a nějak jako vymyslet, co dál, že? Ale to bylo dobrý. Já jsem neviděl tu raketu, jenom jak vylítla a nic, jako. Dobrý, ještě dvě, jestli uděláte dobře, tak ještě dvě a skončíme s tím. Tak běžte teď na Northwest, na opačnou stranu. Northwest. Ne, vrátíme strany. Už ne, prosím. Proč táhá ty Javelin vůbec, ty ve? Protože může. Nemůžete. Ne. Já taky ne. Dělejte. Normálně trochu spadnou dolů, vole, a pak vole udělal. Já nevím. Ví, a to dělou pět. Zatěl za něho jako kdyby. Já taky. Ježíš, že můžu začít zavrý. Nope, nepoletím tam. Já si patím kam mě, svět. Ale toto je on. To je on, ten Javelin. Já jdu radši kryt záda. Ekeš. Kde jsi byl vůbec? Někdo potřeboval pomoc. O, on. Pravá. Tak. To mě.
Jestli tam jede? Amik, americký na... Dobrý, dost. Dost. Zalepte. Proč furt Angela dostane, ty vole? Furt. Protože když pojedu s tím kluma, tak se zvedl, víš? A on točil se tím u zády. Já jenom vidět ty trasy, když to vykladl mě. Lamí. Já už si nechci, vole. Dneska je dost army. Dneska už ho asi, no. Jirko, ty si nevěděl ty trasy z kilometru před sebou, když si před něj běhnu. Tak a to, nechcípneš? Nechcí. Tak, jsi, tak to staneš MXkem. On tě to... No, tě to... Kdybych počkej, počkej, ty mi chceš říct, my se stahujeme dopředu a stavujeme se pozor... Co? No, když jste se stahovali zpátky, že jo? Jste to úplně, vole, zase nějak rozbili mimochodem. Já jenom nechápu, proč... Proč první co, tak jako se... Já nevím, já viděl, jak tam zůstali prostě tři lidi za autama a pak všichni se dostali tady, vole, 100 metrů dopředu nějakým neznámým způsobem. Já nevím, já... Hele, já už to nebudem dělat, vole, protože vy už jste z toho úplně v řiti. Ještě jednou. Ti, kde je kontakt, zůstanou stát na místě, jestli není fakt jako metr dva daleko krytí. A zbytek, ta druhá strana, jde od kontaktu dozadu, co se týče směru pohybu. Cílej! Clear! Můžu? Clear! Black blast, pal! Pal! To je nic. Ne, ne, nestřídejte, bože můj, vy jste šílený. Ježišmarja, si děláte prdel. Ježišmarja. To je Jim. To jsou hovada. Proč jste po něch střídali, vole? Já říkám, že ne, vole. Postup k ním. Ježiš. Tak k ním udělejte, vole, aspoň zástup dvojtej. Střídavý zástup, pojďte. Já prostě se nedám, můžem po nich střílet, ne. Jo. Ne, nemůžete, vole, proč jste po nich střílali? Jako víte, já jsem chtěl zlomit zrko, že mi... No nemá, jako, ale tak je tam víčko. Ne, dozadu, dozadu, tady nejseš, tady jsem já. Ne, ty běž dopředu. Dělejte, vole, jděte. Jdeme. Týmy, ready. Jsem dobře. Dojka, ne. Tak to tam nějak rozumějte, vole, a běžte už. Dojka, ne. Vyrážíme krokem. Jděte. Krokem. Nemáš tady co dělat, Hamado? Nemáš rušit! Taky jedna z výhod Staggered Column. Tady může projet hamvíčko skrz. Ale ďábel je na cestě! Ježišmarja. Jde vzít ještě, no. Tak jděte domů. Ne, ještě jednou, co? Už když jste takhle nastoupený. Ne. Chvíli pochodujte, tak chvíli pochodujte. A potom se nechám to tady toho. Co? Kdo se nechá zastřelit, když bude jít dřív. Ne, ne, neplatí. Co kdyby jsme udělali to formaci z 18. století, uděláme hromadnou lineu a půjdeme před a po každých 100 metrech vystřelíme jednu ránu. Já vás s ním asi když to uděláte, ty. No nic, je po 100 metrech, určitě to rychleji nešlo. Tak to uděláme Plačuj. To čo bolo?
Nastupte si vyhovada. Já se na to. Taky podle možnosti nějak rozumně. Rozumím. Jdejte už, kurva! Ven. Jídlo. Nastupte si, hovada. Arkány, bylo by možná dobrý, když se zvedíte. Nastupte si. Já nechci. Ty vole. Já jdu za vás. Už to skončilo, za klid. Mě bolí hlava z vás. Jsem taky, hele, já mě z toho smíchu. Ale já to nechci. Ty vole, to není možný, ty vole. No rocket. Nope, missile. No. No. Ale jako bych to natáhl,
Ne, nic nedělej, Tomku. Já jí mám prázdnou. No. Jdu na to. Angelo, screw you guys, I'm coming here. Takže. Jsme to zhrnuli, pro boha, jestli jako nebude někdo z vás umět, vole, jak dělat jako staggered kolom, tak vás s ním, ty vole. Am. Doufám, že bounding jste si jako precvičil, dokud jsem tady nebyl, jako to už nebudu řešit. Jo, my se pročujeme až hlavní zóně. V teorii jenom tolik, jako tady u všeho platí, jako fire with a moment je prostě neefektivní. A moment without fire je smrtící, takže jako, to je asi tak všechno, prostě, jakmile si skvaďák uvědomí, jako co se hýbe a co ne, co střílí a co ne, tak by mělo být všechno v pohodě. Jo, a taky si dávejte pozor, jak tady Angelo, vole, úplně dokola umíral, jak to ti píčus, tak jako, si taky někdo, jako, aspoň jednou za čas vemte tu řvaní, jako, do vysílačky za něj. Jo, jako, buď to jako, to ale aspoň v TL-ko, no tak, ale že jo, oni můžou za to, že jako si to neprobrali. Jako si to máte přebrat prostě, když šuje, zatřepe kopity, tak prostě hold, jako, první skvaďák prostě by si to měl ošefovat, no. Když ten umře, tak další skvaďák, On byl jenom jeden skvaďák. Ty jedno, v FTL-ko, ne skvaďák, vole, já už jsem jiný. Takže asi tak. A zkuste nestřílet po hamvíčkách pro příště. Nebylo nahlášeno, to nebylo... To vypadalo jako ISIS. Díky, no, právě to bylo jako Petr. Jsou to hovada strašný. Ano, nebudu rušit, pojedu do Switch Albe. Ano. Ale panové, já se omlouvám, pojď sem, kudy, a podívej se. Takhle budeš nastupovat taky. Takhle budeš nastupovat. Výborně. Můžeš si to odfotit, to vole. Nemůžeš, vole, tady se nefotí. Dej sem ten foťák, dej to sem. Ne, nebudu fotit nic. Dobrý, hele, běžte pryč, vole, rozchod, vole, už stačilo na dnešek, jako. Rozchod, dejte se tady. Jo, okej. A nový mail by tady nejsou ještě, ani RHSka nový, takže za chvíli budou. Vyfoť si ho, po neděli večer. Ne. Jaký ho chceš? Normálně vanilový. Jo, okej. Okay. User left your channel. Děkujeme a umřel ti. Dobrý, Arkane. Mhm. Prázdnýho nebo ozbrojenýho? Kde je? Já prázdnýho. Máme okay. Odbavenýho nováčka, takže. To je dobré. Měli kázat. Myslíš si, že když máš větší koule než já? User joined your channel. Myslím. Máš ho tady na tom helipadu. Yep. Rekouně, pojďte na sedat. Co chceš dělat, ty vole? Bože můj! Dobrý, někdo mě tam zabil, kdo jdu. Ale on letí, Titanic! The fuck? Co je? Zavte to! Ježišmarja, ne takhle! Jako jo, bylo to trošku... Co to kurva je? Ne, nedělej to, umře všichni, vole! Spíš exorcista! To je, jděte někdo zvednout nahoru, nebo se na tebe vyserte. Ale, Arkane, co? Díky. Však máte arzenál, tak jako... Arkane? Co je? Vyšel update na melody. Jo, já vím, já o tom všem vím, ale ještě nebyl čas, protože víkend, jo. Já to jenom říkám. Já vím, jo, o RHSkách i o melbech. Co se to pro boha... Nedávejte výbuštiny, vole! To je Petro, ty hovado! On to odpálí! On to chce odpálit! Ty hovedo! Ty, já nemůžu střílet! Ty taky ne, au! Left your channel. Channel switched.
Tak jo. User joined your channel. Mě to pak sundal Little Bird a ty čtyřku. A proč to odpaloval, vole, ty jsi jako vyjebaný úplně. Agent Chen byl na misi. Bez nič. Kdybych já měl nějaký FPS ty vole, tak tě možná zastřelím. Jestli uměl střílet, to. Hovado. Tak kdyby to nemělo, vole. Tomu se říká Matrix, vole. Matrix. Ach jo. Z 5 metrů se netrfí do Aziata. Tak když já viděl, vole, jak si na jedné straně místnosti, na druhé, na jedné, na druhé, a mezi tím nic, vole, tak jako... Chceš mě kličkovat, to je Petrův internet, víš? Aha! Skou v kombinaci síla svého internetu. Síla, co? Ach jo.